Kde jsi byla? No, Františko, byla jsem přece v té lékárně. No a máš ten paralén. Ale já jsem byla v boží lékárně pro Outkovku Pestrou. Ta má neuvěřitelný léčivý účinky. Cože? Tohle je houba, která tě dostane nejenom z rakoviny, ale hlavně ze všech těch covidů, chřipek a podobných sajrajtů. Já nechci! Ale chceš, udělám ti dvojtej hobovej výluch, no a ty se mezi tím podívej na nové video Čimovské hobičky. Říká tam všechno o Oudkovce pestré. Tam mě jednou zabije ženská bláznivá. Uch. A co ty, dáš přednost paralenu anebo Oudkovce? Dej mi vědět do komentáře.